hezký zadek. Ale to je nesmysl, Zlato. Jsi ta nejhezčí holčička, co znám. Prostě máš to, čemu se říká Simpsonovský zadek. Já ti to nakreslím. Každý Simpson začíná kroužkem. Tatínek má jeden velký kruh tady, menší tady nahoře, 2 sexy kroužky pro oči, mužnou papulu a nový apartní obleček. Ale sekne mi to, co? A záložky, jasně. Ale divný je, že mý vlasy a ucho vypadají jako M a G. Mejdan! Chceš znát jeden fígl? Abych to svý pozadí upozadil. Uvážu prostě kolem něj svetr. Vidíš? Bože, Homer, vždyť ty se úplně ztrácíš před očima. Musíš něco sníst. No dobře, když myslíš. Je tak sladký, když mu chutnám.